Ahoj, já jsem Michal. Já Adéla. A ač to normálně neděláme, rozhodli jsme se dneska natočit společně video. Důvodem pro to video je video recenze Lightrinku, který jsme si společně pořídili. Oba dva se věnujeme natáčení nebo focení na internet. Já jako modelář. A já jako TikTokerka. No a přitom jsme bojovali jako každý začátečník s osvětlením. Po nějakém hledání na internetu jsme se rozhodli, že řešením mohou být Lightrink. Takže hledali jsme, až jsme našli Lightrink od fotověci.cz, který nám přišel tenhle týden. Lightrink je navrhnutý k napájení z počítače, ale my jsme ho doplnili starou nabíječkou od mobilu, takže při natáčení nebo focení fotek nemusíte mít u sebe počítač. Také je dobrý nějaký dálkový ovladač, který dává při focení a natáčení větší svobodu. A jak Lightrink funguje? Asi takhle. Tohle je barva a intenzita osvětlení, kterou jsem vybral pro dnešní natáčení. Jedná se o jeden z teplejších odstínů bílé, ale pomocí toho ovladače, který je na přívodní šňůře, se dá samozřejmě přepínat. Dá se regulovat intenzita osvětlení a dají se přepínat ty odstíny bílé. Takže můžu jít do studijnější. A nebo taky můžu jít do RGB módu, který umožňuje volbu různých barev, včetně dynamických režimů. Já v tom RGB módu úplně smysl nevidím, aspoň ne pro svoje videa nebo pro svoje produktové fotky, ale myslím si, že tady Adéla pro svoji práci na Instagramu nebo na TikToku, že se v tom třeba najde. Takže za mě spokojenost. Co ty, Adélo? Za mě taky. Hodně se mi líbí při natáčení videí a dost to pomáhá s osvětlením. Tak jo, děkujeme za pozornost. Doufáme, že se vám video líbilo.